Zastavili jsme v hospodě, kde před hospodou je velké rožnění, tady rožní rovnou dvě prasata. Tady ty jeňátka, už se těšíme na to, jsme si objednali. Jo, to horní, že se na to kouká. Vidíte to? No tak to nakonec skončí jehně. Pavlem v žaludku. Je zdravě. Takže se si bez toho říkně na smík. No už tak píš. Tak já na smík, jak se na smík na lodi. Ty netočíš, točíš? Točím, točím. No já musím říct, ten smík aby byl vidět, ne? Jo. Taková 360. Typický návořík. Tak už jdeme na Keňu neboli posadku. Jedeme zhruba 15 km, 12 km v hodině pod napnutýma vlakama. Pavel s křičovitým výrazem ve tváří točí kormidlem zleva do pravé. Píťa zase hledá těžku u velkého valého městského bunkru. Jste parkovali ve skále hledaného konorky a to je čeho my kteří chci platit za přístav. Ale my jsme chtěli platit, protože parkujeme v přístavě a nebude rozhodně jsme samé hezlo papíru. Zbudovaný bunkr přesto šel. Kocápka náram, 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 kocápka náram, náram, náram. Zajímavý detail, když je lež nakloněná, tak se sporák vyvažuje rovnováhu, aby se hrnce nepřevrátil. Byl předstírá práci a exhibicionista tady vozí hodí po hodí. Blížíme se k vraku lodi, které už zbývají jenom pak zbytky. Pokud budeme zlobit, tak dopadneme takto. Tady jsme kousíček do vraku. A jsme zbývají druhý vrak za chvilku. Malý majáček, abychom noci nezapomněli. Já jsem se zase nechal naverbovat do pěkné kraviny, jsem se nechal vytáhnout na ten sloup, neboli na stěžeň hlavní, ale ještě na vrchol, už jsem vlastně to platko úplně nahoře, ale zase tady je krásný výhled do krajiny.
ptačí perspektivy uvidíte. Zatáčku. Držím se. Jedu. Tady je trošku vidět, jak jsem vysoko. Tomu se říká pohodička. Na vrcholu stěžně uháníme nějakých 13 km v hodině, což je zhruba 6,5 uzlu. A jedeme kolem chorvatských ostrovů. Stále vidíte záběry z vrcholu stěžně. Posádka se mi rozhodla nesundat. Západ sluníčka. Tohle to jsou klasické trajekty mezi jednotlivými ostrovy. Naštěstí tenhle je docela daleko. A ne, co vidím mezi svýma nohama. Stále jedeme k ostrovům. Zvědáv, teďka se bál se trefit mezi dva ostrovy do tady téhleté docela úzké prolákliny. Hlavně tam asi nebude moc hluboko. Takže je třeba hlídat, protože máme asi 1,5 metra ponor. Takže je třeba hlídat ponor. Proplavali jsme teďka takovou mělčinou. 2 metry pod náma byly vody jenom. Ale už zase dostáváme na hloubku. Kyčuj ta obloha. Noci blížící se. Jachta. Jachtařem. Woo!
plavba. Ty dole! Dole na auto! Dole na rozvadiči! No dole na rozvadiči! Moment, moment! Very good, very good. To jsou teda záběry. Aplikačka dostane půlevku. No, to je většiny posádky. Kam jdeme? Na kešky. Na kešky. Tady máte Pavla, který bude skákat z této vysoké skály do vody. Já vám ho přiblížím. Jsem připraven. Pohodě, nuda. Další. Jdeme kolem Národního parku Kornaty. Tomuhle ostrovku se říká talířek, protože je plochý jako talíř. Pohled od zříceniny. Parkujeme u kostela. Se na super keška. Bunker pro bývalé jugoslávské ponorky. Imitace skály. Přijíždíme do přístavu na ostrově Vis na tankovat. Do města se stejným názvem, takže taky Vis. Takové hezké malé městečko. Přistáváme na benzínpumpu. Na moři s těmi dvěmi černými kruhy, které tam tak poskakujou, protože jede docela velkou rychlostí ve vlnách, se říká osamělé nebezpečí, takže bacha na něho. Kostelík na vrcholku ve městě Primošten, kde jsme se zase zastavili pro další cache. Při naší platbě.
hladké. Ponoucí se stébla chytá. Jedem! To už jen ty plavky, paní. To je. To straní plavky, no. Přidej, přidej, pak holíku. Ztratíš plavky. Jdeš dál. Už se až jdeš dál, to lano je dlouhé. Ale drží se jak drák. 4,4. To je nějaký 7 km. Pokračujeme pomalé vyspočtění. Jo, to je jízda. Malé jízda, za chvíli letět na těch vlnách. Vítěte jezdet, stop. Pevnost u šibeníku ve vodě, šibeník Hot Best. Stále stejná pevnost se super akustikou. Stále stejná pevnost? Nějaká zasedací místnost? Asi pro celebrity, protože tady červený koberec. Našeho dverku píťa dolím. Poslední západ slunce před odjezdem. Výhled zřejmě poslední chorvatské kešky v 9 večer. So if we all come together, we know what to do. We all come together just to sing, we love you. And if we all come together, we know what to do. We all come together just for you. We sing all around the seven seas, chasing all the girls and
not a knife. This is a knife. We all come together just to sing. We love you, and if we all come together.
my boat on the river. I need to go down, I need to come down. Take me back to my boat on the river, and I won't cry out anymore. Time stands still as I gaze in the water. Down, touching me gently, the waters that flow past my boat on the river, so I don't cry out anymore. Oh, the river is wise, the river it touches my life like the waves on the sand, and all roads lead to tranquility. Where the frown on my face disappears. Take me down to my boat on the river, and I won't cry out. What shall we do? What shall we do? What shall we do? What shall we do? What shall we do?
to see me through all my sins. There were times in my life when I was going insane, trying to walk through. Yeah!
Can you see the stranger?